A haha, dobrý den a krásně vítám vás Kizazio u prvního let's play a není to úvodní video. A to úvodní video spočívá v tom, že vám řeknu, co budu natáčet. Budu natáčet hry, jakož jsou Minecraft, Euro Truck Simulator 2, Farming Simulator 2013, Minecraft už jsem říkal, Mafii 2, tu možná, ale asi jo, Mafii 2. A ta poslední hra je bonusová, to jsem to nechtěl dávat, ale dám ji tam a bude to Flat Out Limit Carnage kariéra. Tohle je úvodní video, spočívá to, no už jsem říkal, že to spočívá v tom, co jsem říkal. Tady vidíte, že stáhle je jich 5.11, ale nechci se do ní navažovat, Gamecraft.cz. A jakmile si budu kupovat, jo, a budu natáčet ještě Dirt Showdown. Kanál můj se bude jmenovat, kanál můj se bude jmenovat Pan Skizazio, Pán Mezera Skizazio, Pan Skizazio dohromady, to je teda. No a tohle úvodní video by asi bylo vše pro tento let's play. Uvidíme se u dalšího let's play a zatím čau.